Ježiši Kriste. To šlo udělat i líp teda. A teď už nemá. Oni mají hodně AOE, všichni. Aha, my máme 4-0. Ale, jsem mohl aspoň zůstat v křaku. Dobrý vůl, to ten blíž. Aha, to byla ulti. Yep. Já vůbec neviděl. Yep, já jsem mu zahodit. Já jsem mu slyšel, ale to mi vůbec nedošlo, že to není něco z mapy, nebo já nevím. Najednou řachat, říkám, co to? Jak to dalo? Hang on, Sonia, I'm coming. Jsme dost pomalej na také na něj, tak nevím. Ah, fuck. Ten dostal ten magík, ten štít na ten. Ne, moc to bylo na mě. To je říct, že se jim uletím. V cajku. Ale jakmile kartuš se to, tak jsi v prdeli. Já mám hola. Třebu heal jsem, rychle. Vyblení. A ty, ale kdybys měl tak měl... Máš jedno plusko a já ti healu taky. Shit. Ale ulti. Dobrý, heal. Jo, na to si budu šetřit svou ulti, na jeho. No, přesně tak, to se svědně vykenceluje. Já jsem mu dal? Cool. Game over. Jsem asi hodně vagár díku. Na mě pěkně taky ulici. Shit. Co to bylo? Já vůbec nevím, co se děje tady. Tak. Moc čekal jsem na tom nový behavior. A mě naštěstí místnul ještě k tomu. Nemám ještě, ale budu mít za chvilku. No, ty jo, you. Unbelievable. Nic, začnu trochu maxovat ten heal. Many mají všichni furt dost. Excelsior.
Jo. Jo, a hodně už to. Ježiši, jo. Proč nehýlím zrovna Sonic, tak já to prostě nevím značně. Já to potřebuji nejvíc nás všech, šup. Na tu Katarinu ne, to prostě jde... Hýlu, to prostě jde samo za tu katu. Jak komu? Jak se to jednou rozeskáče, tak už to jede. Puf. My hlavně prostor, že máme ty... Ty vole. Triple kill byl tvůj? Myslím, že jo. Podívej se na historii. Nope. A jde dobře tankovýho na to, že nejde, na to, že nemá vůbec tankovací žádné itemy. Ty kde by mi mohla ještě trošku pošefovat? Já jsem tě chtěl healnout, mě to nedosáhlo nebo něco. Taky jsem teďka nějak lagoval, to jsem víče ruk a já jsem po tobě flashnul, dával jsem ti heal a nic se nestalo, měl jsem ho všecko. Teď mi došla ulti, ty vole. Tam je to zásadní chyba v tom, že on tu ulti má častěji. Nebo serou, myslím. Ne serou, ale Morgana nebo serou. Ty vole. Ty vole, pojď Sonia, pojď. Ty vole, počkej, já mám 4500. No, omylem si koupím 2 čelisty a už mám ní. Aby si pro Morgana je ve studni. Bych mohl.
Jdu na to. Já nemám heal, takže tě neudržím tam. A Blitz by ti mohl vytáhnout. Jdi potom. Tady je to delší, víš? Já vím, ne, já myslím, to bylo na kartuše. Nemám ulici. Jde healnout předtím, než jsem dostal damage jakýkoliv. 9 sekund ulici. Takový trýdní. Ne, to jí nestačilo. Teďka se ještě vyhraju. Dobrý, ty jo. Dva pentakily. To jsi rád, že jsi nechal ukecat, co? To jo.